21. listopadu a je zima. A ta je také častou výmluvou pro to, proč nechodíš běhat. Já ti poradím 3 kousky oblečení, které ti tento problém vyřeší. Ale nejdřív si zaběhnu dnešní 10. Tak, už to mám za sebou. Eda Kožušník z běžeckého blogu Prostě běž. Mimochodem, už máš zaregistrován můj YouTube kanál běhání a běhání v zimě. Já mám obecně takové ty kupičky běžecké rozdělené na několik teplotních skupin. A vždycky je v tom 7. 17 až 27 stupňů Celsia je teplota, kdy běhám v podstatě v tričku. 7 až 17 je teplota, kdy to řeším různými návleky, prodlouženými bundami. A pak je teplota minus 7 až 7 a to už si vyžaduje speciální přípravu. Ale neboj se, není to drahé. Poradím ti 3 věci, které jsou velmi levné a vyřeší ti problém běhání v zimě, v tom mém případě v teplotě minus 7 až 7 stupňů. A není to komplikované. Je to jako s malými dětmi. Vem si čepici, rukavice a měj nohy v teple. Když to vememe postupně. Hlava je místo, které nejvíc ztrácí teplotu na našem těle. Takže i teď po doběhu, teď je kolem 2 stupňů, sundám čepici a za chvilečku mi bude zima. Končetiny řeším běžeckými rukavicemi, zase za pár korun. No a pak je to záležitost nohou. Často se ptáte, jestli je potřeba mít speciální zimní běžecké boty. Pokud běháme ve městě anebo po vyběhaných stezkách, není to potřeba. Ale kvůli zimě zkus zapřemýšlet nad zimními běžeckými ponožkami. Tedy ponožkami bez svů. Takže si to zopakujme. V teplotě po těch 7 stupňů až do minus 7 vždycky běhej s čepicí, s rukavicemi. Vždycky si tyto dvě věci můžeš sundat. Dámy, čelenka to řeší samozřejmě také. A zapřemýšlej nad teplými, bezešvými běžeckými ponožkami. A to je dneska vše. Já jsem rád, že se ti mé denní vlogy o běhání líbí, takže lajkuj, sdílej a hlavně, už to znáš, běž běhat, prostě běž.